vlastně mám vyplý. Takže už jsem slyšet teda, takže já se ještě omluvám. Já jsem tam měl rozebraný zase komp, měnil jsem tady ještě nějaký věci a tady jsem s tím zápasil, takže jsem si to zapomněl tady akorát zapnu. No nic, takže si to shrneme ještě jednou, takže čau čau, zdravím všechny, tady Pavel, Next, Andrej, Monča, No One a už, jo jo, děkuju. A všechny vás tady zdravím, znova si to shrneme, tak já jsem tam, pobíhal jsem tam, mám tam malinký karči, jsou to všechno malý levely, jsou to samičky a shrnu to, je to vlastně připravený na breed, na to, abych tam nachytal nějaký mutace na damage, takže jsem si tam udělal plac a vlastně jsem si všechno tam vyčistil, posunul, udělal jsem si místo, kde se budu věnovat vlastně karčám. Potom další věc, tak jsem tadyhle, říkal jsem to při nějakém streamu, tak jsem ochočil Rexe 150, to jsem potom věnoval a měl dobrý staty. A pak se objevil další Rex, protipár, tam byly dobrý HPčka a pak se objevil dobrý damage. Takže jsem říkal, jestli potom vezmu, když tak, vajíčka nebo mladý, jestli vezmu k sobě a rozblídím si to taky. Nějak jsem na to nechvátal, ale nakonec jsem si je vzal, dostal jsem už dospělý, takže na to se podíváme. Nemají vůbec špatný staty a ty by jsem si udělal, protože mám kaprutý sedla na Rexe, takže bychom si udělali nějaký pořádný Rexe. Můžeme to využít i tady na opičáka. Zase za mě třeba na opičáka ten Rex je lepší jak Tereza. A... tak já to nechám načíst, takže chvilku s tím hýbat nebudu. Takže... pak si můžeme vyzkoušet vlastně bose i s Rexama. Já je nejdřív nabrídím, mám tam udělaný Rexe, který nemají v sobě žádnou mutaci ještě a udlám si pár samiček, udlám to opatro níž, máme tam místa dost, takže bych si potom tady věnoval i Rexům a pak samozřejmě si můžeme projít bose i s těma Rexama. Co asi bude nejdražší, tak budou sedla, protože mám kapnutý, mám asenantový, mám opravdu velký sedla, takže to bude docela drahý, když tak se na ně můžeme jít podívat, tady se to mezi tím všechno našte, ty zvířata. Zase jak mám všechno pozapínaný, tahnu to tady na jeden komp, tak prostě je to znát. No a ještě tady jedu, já jsem měl náboje do blokády. Tak to vypnem, ale můžeme se podívat na ty sedla. Říkal jsem, že to je fakt přehnaný, ale zase jsou to Rexové, neskuteční tanky, hodně vydrží na těch bosech. A máme tady nějakých 18400 kůže, což je fakt raketa na jedno sedlo, když to spočtete krát 18, samozřejmě je to samý i metal 2500. Fiber vůbec neřeším, 10 000 není vůbec nic, ale tyhle ty dvě položky jak jsou docela drahý. A já, co jsem tady pomalinku si sbíral, tak mám tady nějakých 130 000 kůže, což je málo. To vychází asi na 7 sedel, max 8, ale asi ani ne. Takže na tom budu muset ještě zapracovat. Ale abychom si to tady ještě jednou prošli, tak teď je naprvé, že jsou takhle poházený, oni se pak srovnají. Ale mám tady teda mraky samiček, jednoho pořádného samce. Mám tady oviraptora, který mi ty vajíčka sbírá. Tady vlastně to hned líhnu, mám tam i nějakou teresku. A tady mám připravený další samičky, takže ty karči tady jenom doplním. Mám je pěkně nastakovaný v sobě, takže fakt mi to ušetří spousty místa. Těch karč třeba tady do té liney se jich dá dát třeba 10-12, protože opravdu se dají nastakovat do sebe. Je to jako s gigama. A pak vlastně jste schopný, čím víc samiček samozřejmě, tím větší šance na to dostat nějakou tu mutaci. Jaký je správný postup, když blídím, narodil se mi samička s mutací, mám čekat na samce nebo tu samičku spářím s Wilderxem, dokud nepadne samec? Přesně tak, ty to nemusíš dělat s tím Wild samcem, ty to musíš dělat s tím svým nejlepším samcem, který ho zrovna v tu aktuální chvíli máš. Takže tu samičku dáš na stranu, budeš to pářit jenom s tím samcem, který ho máš jakoby hlavního a dokud se ti nepřevedou ty vlastně ty nejlepší staty do nového samce plus se ti tam nepřetáhne ta mutace. Pak jakmile se ti to udělá, tak tu samičku musíš zlikvidovat, aby se ti tam nezačaly násobit mutace a toho samce nahradíš. Takže takhle by měl být správný postup.
Teďko je to tady možná trošku odlišný, vím, že teďko je tady trošku jiný styl těch mutací, breedů a to, protože třeba já si myslím, že nebude zasahovat, ještě jsem to neštudoval, jo, ale myslím si, že nebudou zasahovat nějak barvy do těch mutací, které vy potřebujete na to, abyste udělali 20 a 20. Možná, že tady to není ani limitovaný na 20, že to půjde normálně navíc, netuším, hele, fakt jsem to zatím neštudoval, já jedu zatím ten starý styl, jedu to tak, abych měl prostě čistý mutace, co se týče, tady budu hledat damage, což je strašně jednoduchý, karči, gigi, všechny zvířata, kde hledáte jeden stat, tak je to tam strašně jednoduchý, takže to se budu zatím držet a uvidíme, jak to potom bude do budoucna. Spravit 20 mutací by byla věčnost, ale nevěřím, no jako je to fakt na dlouho. Proto říkám, že tady je třeba strašná výhoda, že děláme jenom jednu mutaci. Kdyby jsem se tady bavil o Rexovi, kde můžete hledat HPčka a damage, ty neskušený tam hledají ještě staminu, je to absolutní blbost, ale viděl jsem na to taky spousty videí, přitom na těch Rexích nesedíte, takže to je úplná hloupost. Tak to je ještě náročnější, jo, ukazoval jsem ve videích, vlastně máte na mém kanále takovýhle video vlastně o Rexích a je to fakt náročný, takže nepředpokládám, že jich budeme mít 20, ale budu se snažit díky tomu, že bude víc map, budu propojený, budu ty karči moc využít třeba až na X-Station, kde to využití opravdu budu mít velký třeba na dropy. Tak se mi vyplatí se teďkom tomu věnovat, mám na to čas, nemusím tady vymýšlet žádný blbosti, ale opravdu si připravovat ty zvířata, abych měl špičkový na to, až otevřu X-Station a já jsem tam vyvalil karčů a dělal si solo dropy. Všechno uvidíte do budoucna, takže můžu jenom doporučit, věnujte se tomu a pak se vám to vyplatí, pak se vám to vrátí samozřejmě. To byste měli teda jednu věc, tady jsme si ukázali, co teď tady dělám. Ale čemu já se ještě budu chtít věnovat, tak máme tady lak. Tak to budou ty Rexové. Samozřejmě Rex je nejvíc univerzální zvíře na bose. Má neskutečně HPček, má i dobrý damage, když máte dobrý sedlo, úplně super kombinace. Samozřejmě třeba na draka. Vždycky radši doporučím bíložravce, jako je Tereza, protože ta v sobě může mít dortíky plus healovací prase, je to povka, pokud plánujete bose solo, bavíme se o alfách, nebudu se bavit o gamách, kterou ustřílíte, že tam budu jezdit na jelenovi, jo. Rex, co se týče na opici, co se týče potom až budou další mapy, tak je to prostě top zvíře na tyhle ty bose a my bychom si tady nějaký ty Rexe teda mohli rozbrídit taky. Já jenom přemýšlím, kde bychom to udělali, protože já když vlezu tadyhle dolů, kde máme doďáky. Tak co je výhoda, tak já už chodím na bose tadyhle za tu zdí. Tam zase jsem si to dneska odzkoušel, byl jsem u pičáka, takže úplně super. A my bychom mohli tady ty prasata, zatím mám jenom pohozený, já jsem je zatím nebrídil, protože nepotřebuju, mám jich dost. A i když jsou parádní. Zase, prase, když budu počítat, že budu chodit solo, budu mít třeba lepší sedla, zase je to o jedné mutaci a to je do žrádla. Takže prase by se dalo taky se tomu věnovat, ale jak říkám, několik prasat mám. Mám bose splněný tady a nepotřebuju dělat další, takže kdybychom si tady zatím uklidili na stranu. A radši si tady pověnu těm rexíkům. Já si myslím, že výškově nám to tady vyjde úplně parádně, že nebudeme muset, že nám nebudou nahoře překážet, že by tam koukali hlavou nebo hřbetem. Ale jako to jde. No ale asi dobrý, Marius je asi dobrý. Hlavně jak to jde vám. Jinak, co tak sleduju chat tady, když tu jsem, tak super, řešíte tady taky mutace, řešíte vlastně, dáváte si vlastně zvířata, připravujete taky, je to parádní. Je vidět, že to tady někam chcete dotáhnout, což je pecka. Jinak dneska ve 4 odpoledne, pokud jste nečetli AIDS, tak to je karča, ne? No jasně. Já jsem si tady vyhodil něco, co jsem vůbec nechtěl. Tak, tu zbalíme.
tu mám na maso. Tak jinak, pokud jste nečetli Discord, tak dneska už skončil ten větší harvesting, takže harvesting máte zpátky na trojce. Bylo to jenom taková víkendová akce s tím, že jsem to nechal až do dneška. Takže doufám, že jste to pořádně využili. Tak, dojdeme si udělat sedlo, ať je můžeme tady porovnat. Možná je tam nějaký mam. Otázka, může se už na bossa brát karča nebo modovaný dino. Tak, nevím, jak to tady, jak to máte vy s modama. Karča na bosse určitě jít nemůže. To je, protože karča je jako giga. Největší dino, tak je Rex. A už jenom, že vezmeš karču na overseera, je strašně OP. To si myslím, že je chyba od vývojářů, ale tam si ji vzít můžeš, ale na klasickýho bosse ji nedostaneš. I když fungují fígle, jak tam dostaneš třeba i gigu na ty bose, ale to tady 100% prozrazovat nebudu a ani ukazovat to nebudu, protože to se dělat nemá a já to tady nebudu prezentovat. A takže pokud se bavíme o férový hře, tak karču na bose si nevezmeš a modovaný zvířata, ale nevím. Já vím, že modovaný zvířata nějaký tam mít můžou. Hrál jsem na jednomodovaném seru, kde ty vlastně ty menší zvířata, že by tam jít mohly, ale jak velký, zase nedokážu říct a nevím, jaký modovaný zvířata přesně, protože těch je taky asi spousty a já je všechny neznám. Já nejsem žádný blázen do modu, mě to spíš v té hře vadí, takže úplně přesně nevím, jaký modovaný dino tam může, jaký ne. Takže to nemůžu sloužit. Můžu se ještě zeptat, jak nastavit krmítko pro dina, co žerou ryby? Ale to nemůžeš nastavit, je to jednoduchý. Pokud máš zvířata, který žerou rybí maso a budeš tam mít i ostatní zvířata, tak pamatujte si vždycky jednu důležitou věc. Pokud ochočujete dina a dáte do něj rybí maso, pečený maso, praj maso a kýble, tak vždycky dino, který ho ochočujete, tak si vezme vždycky první jako to nejlepší. Pokud máte ochočenýho dina, tak z krmítka vám vždycky bude žrát od toho nejhoršího masa. Proto je problém, pokud máte nějaký rybí maso v krmítku a potřebujete ho nechat pro jiný zvířata, jenom pro ty, co žerou jenom rybí maso, tak vám to zežerou i ostatní, protože si vezmou to nejhorší, což se do tohoto rybí maso řadí. No, dá se to udělat jedině tak, že si opravdu ty zvířata dáte bokem, aby na ně nedošahly normální zvířata, anebo je krmit ručně, protože nedá se to nastavit. No jde to ale pomalý na miminko doma, tak nejde, jo, miminko doma, ale gratuluju. Gratuluju k Mimču. Tak, hele, my se můžeme podívat na tyhle ty rexíky. Tak jak jsou rozhozený staty, já bych to neudělal, ale můžete si podívat, že takhle máme skoro 38, skoro 39 tisíc healů a nějakých 590 damage a ten druhý Rexík, tak ten má dokonce tady 42 skoro a 550. Vidíte, že ty staty nejsou vůbec špatný, já si z nich udělám teďko Mimina a ale nejdřív udláme, jak jsou teda pasivní. Pak si samozřejmě udělám, ať mi tady nekoukají, ať mi tady se neotáčí a pak samozřejmě ať ignorujou jakýkoliv pískání. To udělám u obou. Takže behavior, nekoukat, behavior, ignorace a teď dám behavior, zapnout breed. Tak, dáme jajco. Super, díky za rady, nemáš zač. Mafelku, čau, zdravím tě na streamu. Tak si tady odhodím žvikačku. Tak, máme tady naše první vajíčko.
Uvidíme, co z toho bude. Tadyhle samečka si vypneme. Tady mi to vlastně žádnej oviraptor nezbírá, což jsem rád, protože oviraptora, co mám tady dole, tak mi sbírá vlastně jenom do dívajíčka a těch už mám fakt haldy, když se podíváte do mých lednic, tak jako té po stovkách, jo, to jsou fakt haldy, tady asi není nic, no, 9 staků. Taky po stovkách, jo, plus teda, co má oviraptor, tak to je jako prostě randál. Já říkám, dneska, než abych šel farmit maso a točil furt maso do krmelců, když potřebuji vyhýlovat třeba 5 prasat najednou, tak já nadělám třeba 3000 kýblů, což se portnu jednou, dvakrát s brontem, mezi tím si udlám ještě narkotika, udlám si stimulanty, ještě mi zbyde něco na hýlovačky a jsem schopný si udlat stovky, tisíce kýblů na jednom místě, než abych furt běhal okolo pláže a v bažinách a furt farmil. A potom vlastně ty prasata si vyhýlu kýblema. Nevím, jestli to taky takhle děláte, já to takhle dělám. A je to pro mě nejsnažší, když hraju jakoby solo. Tak dáme si to líhnout. Jinak si můžeme ještě zkontrolovat. Jak jsem říkal, že už jsem se pomalinku vrhnul na to brídění. Tak se můžeme podívat tadyhle na... jak dlouho to bude trvat? Hodinu 40, takže to už asi uvidíme, jestli si ho dneska ještě prohlídnem. Ale dělám tady teresky a tadyhle to je přesně ten styl, jak jste se ptali tady v komentářích před chvílí. Tak já mám tady první mutaci u Terezy do damage, která má 355 damage, je to holka. A dal jsem si ji na stranu tadyhle s chlapákem, s tím základem, kde není žádná mutace a čekám, až si vlastně převedu ten damage s tou jednou mutací do toho malýho a bude to kluk. Potom vlastně toho kluka zbalím, tý holky se zbavím a toho kluka nahradím dole, kde vlastně mám dalšího chlapa, který je, tam už jsou tři mutace do HPček, jo. Takže takhle vy si můžete vlastně přidávat ty mutace do těch zvířat. Pokud nemáte třeba, jako tady já mám, když se ještě vrátíme dolů, tak... pokud já tady dole mám takovouhle bandu teres, tak tady mám jednoho samce, tam jsou tři mutace do HPček, už tady mám přes 9000, takže já jsem si tam dával vlastně, měl jsem tam samce, který měl dvě mutace do HPček, ale teďko já se chci soustředit na to a zvýšit si zase trošku damage, takže čekám, až se mi podaří ta Tereza tam nahoře a až mi vyroste chlapák s tou mutací do damage, tak si vlastně ho hodím tadyhle do toho kruhu a budu zase zkoušet damage. Jo, ty samičky prostě vůbec měnit nebudu, nechávám je furt stejný, akorát si přejazuju samce a hledám si tu mutaci, kterou já chci. A co se týče tady megaterek, to už jsem říkal několik dílů zpátky při streamu, tak tam jsem to pokazil, tam mají vlastně i nějaký samičky, se tam už násobí ty mutace. A nechtěl jsem se vracet k tomu základnímu breedu, protože pavouka tady mám vlastně až do alfy a ty megaterka jsou dobrý jenom na pavouka. Takže alfu mám poraženou, megaterka dál breedit nebudu do nich dávat mutace, protože šlo o jednoho bose a to už mám splněnýho. Zase za mě tohle už by byla ztráta času a mezi tím já si tady radši pověnu třeba zase těm rexům, kde si opravdu udělám pár samiček, megaterka sklidím, Terezi přesunu, srovnám si tady rexe a můžu vlastně dvalit další lineu, která zase mi prostě potom neskutečně pomůže na dalších mapách, to všechno uvidíte do budoucna. Jo, takže tohle bychom měli takhle, co se týče toho breedu. A tady se můžeme podívat, protože jsem tady dával vajíčko od nich, to už se líhlo a tadyhle se mi vylíhlo. Jinak ještě někdo se tady ptal pod posledním streamem, tak tam přišel komentář, jaký kryopody vlastně my tady používáme, jaký mod těch kryopodů. Já jsem říkal, no ty, co jsou normálně na Ascendantu, to se nevěděl, že tam jich je několik. Takže to se omlouvám, protože jsem si říkal, když tam zapneš jenom mod a je to. Jo, ale je to normálně mod, kde máš i tu, kde máš tenhle ten krioterminál a... když si přejdeme na ty kryopody, nebo na tu kryoledničku, tak je to cryofridge a je to PCS, jestli ti ta zkratka pomůže v tom, když budeš se lovit v těch modech na ty kryopody,
tak je tam možná, tam budeš mít v závorce PCS, možná je to ono. Jinak je to úplně jednoduchý, já když jsem ten mod jsem instaloval, tak je to první mod, na který jsem tam narazil v tom seznamu, jak to jde po sobě, jo, takže klidně můžeš se podívat vlastně, jak narazí na první mod s kryopodama, mám za to, že to tam bylo hned někde vidět, tak je to vlastně přímo ten mod, tak doufám, že ti to takhle pomůže. A my se ještě tady podíváme na jednu věc, a to je tadyhle na tu jednu Terezu, jestli už se nám to povedlo. Tak je to samec a máme tam ten damage, jo, to je přesně to, co já jsem potřeboval. A můžeme si to teda už ukázat i názorně, jak by to teda mělo přímo vypadat. Takže já mám bobule tadyhle z té strany v tom krmítku, tak já si tady vyhodím malinkou Terezku. Zase, hele, dáme si pasiv. A u ní si dám, ať neotáčí na mě hlavou. Teď, když jsou malinký, vůbec to nevadí. Dneska zase, viděl jsem to na vlastní oči, stavěli se Rexové na bose a ta postava se tam nemohla ani hnout, protože všichni Rexové se za ní otočili dolů a ona se do nich sekla, prostě nemohla se hejbat. Je to přesně to, co já vám říkám po každý. Hold, některý prostě neposlouchaj, nebo ostatním je to jedno, pak tam mezi těma zvířatama se bugujou. Ale co je důležitý, já i teď, když se projdu pod těmahle karčama, kdyby sklonili hlavu, tak zase už se o nich budu zasekávat, budu se tady s nima překážet. Ale takhle, že já je povypínám všechny, tak mám absolutní klid. Samozřejmě dá se to nastavit u jednoho a pak se to dá skopírovat na všechny ty stejný, na ten jeden stejný druh. Takže můžete postavit všechny rexe do liney, takhle si nastavit jednoho rexe a pak to překopírovat a máte takovýhle absolutní klid. Nevím, vždycky to radím, ale prostě zase dneska jsem to prostě viděl tak, jak by to být nemělo, nebo úplně zbytečná potom práce, zdržování, motání se tam mezi zvířatama, špatně se stavějí do kruhu, jo, prostě je to jenom o tom si trošku v té hře pomoct a udělat si to takový přehlednější. Marius, děkuji, no nemáš zač. Pěkný večer všem, tobě taky Josef, Oxcent, ahoj, čau čau a Koblich, čusík, nazdar. Tak, já si tady budu muset chvilku počkat u té Terezky, ať dojí nad spem aspoň nějaký ty bobulky. A co by jsem chtěl dneska ještě udělat, protože už jsem to říkal asi třikrát na streamek, a to je, že by jsem chtěl tuhle tu mašinu si dát ještě do podvodní basky. Kdo jste třeba přišli, jakoby poprvé se podívat na můj stream, tak ukážem si vlastně ještě podvodní basku, já si to tam dojdu nainstalovat. Protože je to obrovská výhoda, já tam můžu mít jenom pozapínaný zvířata, můžu mít nadělaných třeba, tady do toho můžete dát asi 600 kryopodů. A vy vlastně jenom přijdete a zkontrolujete si ty staty na těch zvířatech, jako jsme to teďkon viděli. Já tam třeba můžu dát moji dospělou karču, jestli tam půjde. Půjde. Jo, i dospělýho dina, jo, prostě tady můžete mít takhle schozenýho. A teďkon já si u té babiny zjistím, že má špatný staty, tak já ji můžu klidně označit a můžu ji tady zlikvidovat. Jenom toho jednoho dina. Nebo si projdu všechny ty diny postupně a potom dám všechny zlikvidovat, tak vlastně ty kryopody se mi vyčistí, všechny ty babiny to pozabijí a máte znova kryopody a můžete brídit dál. Je to úplně topový na zvířata, který vlastně jsou živorodý, že se o to nemusíte starat, narodí se to živý, rovnou to spadne vlastně tadyhle do toho terminálu. Je to strašná pomoc. Zase, já co jsem OG hráč, pro mě to je až moc, prostě říkám to furt, a tyhle ty věci jsou pro mě až moc přehnaný v tom marku. Ale zase je to snaží pro ten server, že tady nemáme, nebo máme tady oficiálně přidaný už kryopody, kryolidnice, který ale musíte živit motorama. A tady každá trajba by po celý mapě zaspawnovala motory a byl by tady větší bordel, než když tady vlastně povolím tuhle tu jednu věc. Každý to má na bejsce a je tady svatý klid, takže proto tady používáme tyhle kryopody. A můžu jedině doporučit, jako jsou skvělý. Tak, tady s kontrolem Terezku. Tak jinak, kluk tady u nás doma pořídil si pár... Parvord, takhle se tomu asi nadává,
Určitě jste to už zaznamenali taky, byl to strašný boom, teď youtubeři se na tom strašně živějí, strašně to tam baštějí a strašně se tam jeví. Borci, já jsem si to vyzkoušel taky, když jsem to viděl úplně poprvé, graficky, to vypadá nádherně. Opravdu jsem říkal, hele, to bych mohl rozjet taky, je to o zvířatech, i když jsou to čumprdlíci japonský, prostě. Koukal jsem na to chvilku, tak to bylo úplně topový, pak jsem viděl nějaký videa, taky strašně se mi to líbilo, jak se tam staví, jak, co se tam dá dělat, že zvířata vlastně dělají všechno za vás. A čím víc jsem to tak na to koukal, na ty videa, a říkal jsem si, že bych se do toho mohl pustit, protože ta hra není drahá a fakt graficky to vypadá krásně a je to o zvířatek a myslel jsem si, že to bude něco pro mě. Jo, Pokémoni, teď jsem si vzpomněl na ty šmouly malý, tak jsou to Pokémoni. Tak ale potom mi to přijde, třeba někdo se divil, že já hraju Fortnite, že to je dětská hra, ale pomalinku mi ten parovol přijde přesně jenom pro děti, abych se tím zabavil, tak možná kdybych jel někde v autě delší dálku, že bych si to zahrál na mobilu, ale nepřijde mi to taková plnohodnotná hra, jako je třeba tady Ark, takže pokud jste čekali, že bych to začal streamovat nebo tohle, tak asi určitě ne, jenom kvůli tomu, abych měl nějaký čísla a nahonil se nějaký nový sledující, tak asi na této hře určitě ne. Určitě čekám na jinou hru, která by měla už letos vyjít. Mělo by to být taky vlastně z prostředí Arku. Za mě určitě taková dospělejší hra, taková si myslím hodně propracovaná, že bude fakt vymakaná. Tak teď bych se chtěl věnovat jako druhý hře. Pokud teda by k tomu ještě nevyšla třeba GTA 6, tak tam samozřejmě taky to byla srdcovka, takže to by byla možná další hra, kterou bychom třeba rozjeli a nějakou sérii jsme tam k tomu Arku přidali. To jsou hry, které bych k tomu asi přidal. Ale co se týče toho Powerworldu, tak za mě asi já to rozjíždět nebudu, jenom že to jedou všichni, tak určitě ne, protože mně to fakt přijde. Nevím, jestli mě to dlouhodobě bavilo. Říkám, graficky je to krásný, vypadá to tam jakoby luxusně, ale myslím si, že dlouhodobě by mě to nebavilo, takže to nechci ani rozjíždět. No, my teďkon teda, abychom mohli prořídit si tu mašinu, máme na to všechno, tak jediné, co nám zase chybí, klasika je polymer a polymer prostě my tady řešíme jenom organický, takže my se portneme do zimy. Jinak pak jste mi tady psali, ptali jste se, což je taky super, zase tady od komunity, co tady zůstala, že se likvidují teleporty v kejvkách, já jsem to ani nevěděl, ale budiš. A že už nemůžete to využívat, že jste koukali, že zmizely teleporty, takže majitelé si to zbalili a je po, ale nakonec jste ještě psali, že jste rádi, že to je takhle lepší, že si tam chodíte ty kejvky, zase jsem tady četl, jak si třeba jdete jako tryba, jdete si to tam vybít a že jste takhle spokojený, že vás to víc baví, takže to je super. Tak to by mě zajímalo, co je tohle z toho za boudu tady. Jo, to je tadyhle kluků, aha, tak to jsem ani neviděl, já jsem se portnul sem. Aha, tak to je neskutečná stavba. Ale budiš. Takže pro ty, co to ještě neví a nějak si plánujete, že se vám otevřel tag, že vám třeba chybí jenom drak, abyste měli teleporty a mohli jste se portovat do kejvek pro artefakty, tak ne. Jinak samozřejmě s tím už navazuje, aniž bych to věděl, ale s tím bude navazovat další mapa a s tím se upraví i tato stávající, že vlastně bude absolutní zákaz vlastně stavění v těch kejvkách. Počínaje od toho, co přijde nová mapa, tak jak strašně některý lidi měli strašné starosti, že tady někdo něco má zadarmo, tak jak jsem říkal, že neví, jak to tady mám promyšlený. Takže jakmile vyjde nová mapa a propojí se do crossu, tak kejpky obletím, všechno tam zlikviduju a bude přísný zákaz vlastně v těch kejpkách stavět. Paradox docela je, jak už jsem to říkal minulý stream nebo předminulej, že vlastně nejvíce třeba stěžovali i lidi, kteří jako první tam porušili ty pravidla, protože v pravidlech to bylo tam zakázáno stavět a jako první tam měli motory a struktury. Tak to je docela paradox, to je vždycky skvělý od takových lidí
poslouchat kritiku nebo dozvědět se zase od jiných lidí, že byla takováhle kritika, ale přitom oni jako první ty pravidla porušili. Ale bude to jedno z nejpřísnějších pravidel, že pokud narazím na jakýkoliv foundation v té kejce, tak vlastně přes command zlikviduju celý váš tribe. Takže opravdu tohle budu kontrolovat. Říkal jsem, že na to budu mít další postavu. Mám na to udělaný další účet, takže ani nebudete vědět, jestli jsem online, offline, kdo to je, nic, ale může se stát, že najednou vám třeba pod zadkem zmizí bejska, pokud porušíte takovýhle pravidla. Ale tím, jak jsem se tady vlastně před chvilkou, nebo za tu krátkou chvíli vlastně dozvěděl, že jste radši, že to zmizelo z těch kejvek, že si to chodíte zase, že si to jdete vybojovat ty artefakty, tak je to super, takže proto to bude pro vás jednodušší, protože ten zákaz tam bude a budete si muset chodit pro ty artefakty prostě jak za stara. Vidru, když budete chtít dva artefakty, tak vidru na rameno, vybojovat si tu kejvku, projít si tu kejvku, sebrat si třeba ty dva artefakty, pak je tam cooldown a máte třeba vystaráno na dva bose. Jo, takhle to bude fungovat, říkám, já na to udělám přímo pro členy zvlášť video, kde nastavím přímo pravidla a tohle říkám, tohle bude jedno z nejpřísnějších pravidel, který na těch nových mapách budou. A jak jsem říkal, že nemá vliv na to, že někdo se tady, že si někdo vyzkoušel poprvý bossa, třeba i za pomocí někoho jiného, že jsme vás tady vzali na bose, tak jak jsem říkal, že to nebude mít žádný vliv na budoucí mapy a hru, tak to mít vliv nebude, takže jako nemusí se nikdo strachovat, že tady někdo něco dostal zadarmo a tím to bude mít jednoduchý, jo. Tadyhle jste, jsem byl rád, že každý si to mohl vyzkoušet vlastně, kdo jsem přišel hrát a kdo jste členem, tak abyste měli vlastně ty výhody toho, ale na dalších mapách už budete mít vlastně tvrdou práci a tam už ty elementy a to otevření teků bude opravdu za vaší práci a ne, že jste to dostali, jako by se dá říct. Já myslím, že tenhle systém jsem vymyslel docela dobře, protože, jak říkám, některý lidi měli strašné starosti, takže myslím si, že to bude fair do budoucna pro všechny, no hlavně i pro ty, co přijdou jakoby, jako noví členi, který mají zájem sem přijít si zahrát a přijít na nový mapy, tak prostě to bude pro všechny úplně stejný a myslím si, že to bude fair. Tak, myslím, že tam potřebuji asi 500 polymerů. Já to kůži, to nevadí. Tak, poznám to takhle? Nepoznám, já to budu muset přeházet takhle. A to taky nepoznám, jedině, že bych to spočítal, nevím, proč mi to neukazuje. Nevadí, hele, jdeme ještě těžit. Odhadem to je strašně málo. Samozřejmě jdu si farmy, když už máme trojnásobný harvesting. Já za celou tu dobu, co byl pětinásobný, tak jsem byl snad jednou a to jsem si byl jenom na krystalech. A jestli trochu metalu, ale fakt bída. Takže já jsem si to moc nenafarmil bokem. Při harvestu a nedá se svítit. No, vezmu to zpátky na ostrovy. Jo, včera byla prče, jo, devourer. Bylo tam asi 10 000 oniků. Ale to už je chyba hry, prostě to je chyba arků, protože jak všichni víte, tak jsou tady dvakrát denní restarty, ale ve 4 hodiny jsou 100% restarty dinů. Tomu se věnuju, nastavuju to přes den, vím, že to tam je, že to ve 4 proběhne reset dinů a pokud je tam tolik zvířat, tak to je prostě jenom chyba arků, s tím já už víc nenadělám. Ale říkám, v této fázi hry už plno lidí má plno zvířat a vím, že tady tribe může mít alianci k sobě, takže vím, že si s tím poradíte a že už dneska máte takový zvířata, že se tomu musíte v té kejvce jenom smát. Samozřejmě pro ty, co začínají, jako jsme to měli my, tak ty kejvky nejsou nic jednoduchýho. Je to fakt přemrštěný, ale s tím se nedá nic dělat. To je prostě věc arků.
a wildcardu, takže musíme hrát s tím, co si pro nás připravili. Ale zase si vemte, že to je pro všechny stejný a došlo tam několik lidí, probojovali se tam, poradili si, třeba to díl trvalo, jo, takže nedá se svítit. Ragnar, čauky, čus čus. Pepa, no a u Brute ve vodě je to solo nereálné. Ale zase, jak přesně říkám, máte tady nějakou komunitu, vím, že tady třeba opravdu se začaly růmky zabírat, že jste tam třeba v pěti, v šesti, v sedmi. Já jsem vždycky byl takový zastánce, co si neudělám, to nemám, ale třeba vím, že ty kejpky jsou fakt těžký a vím, že si tady můžete pomoct, jo? Dá se tady pomoct aliancí, dá se tady pomoct, ani nemusíte mít alianci, je to PVčko, jo? Stačí tam prostě jít banda, vytřískat tu kejpku. Hol, třeba v těch kejvkách, když nejsou už teleporty nebo nebudou do budoucna od další mapy, tak prostě toho využít jako co nejvíc, třeba si tam vydržet, poradit si, dělat tam víc výpravy, jít tam třeba častěji za sebou, než se tam naspavnuje zase celá ta halda, jít to vybít znova, třeba jeden den se tomu věnovat. Nedá se svítit. Ale pokud zase se budeme bavit o těch elementech, o bosech, pokud nebudete vytvářet nějaký obleky, abyste si dělali 10, 15 obleků do zásoby, pokud se nebudeme bavit, že si tady budete dělat mašinu na třeba na klonování, která je fakt randál a je zbytečná tady. Pokud si dobře položíte motor, že vám bude stačit jeden na základně, jo, třeba 4-5 krmítek, tak ty elementy zase není taková spotřeba, abyste třeba toho bose otočili párkrát a dá se říct, že dáte třeba 200 elementů do motoru a máte 200 dní klid, reálných 200 dní. Takže já si myslím, že se to dá zvládnout a zase berte to tak, že ještě musíme necelý měsíc počkat, než nám vlastně vyjde nová mapa a aspoň něco dělat, jo, vemte si, kdyby to bylo všechno tak jednoduchý, tak co bychom tady za chvilinku dělali. Vemte si, že třeba z mý strany já mám všechno otevřený, já už vlastně i přemýšlím, co bude na streamu, co bych mohl ukázat, co bych mohl dělat. Vám se třeba líbilo, jak jsem teďkon udělal vlastně video na papání, na jídlo, že byste chtěli, pak se mi tam ještě psali, že bych mohl udělat takovýhle video třeba i na ty polívky, nějak to popsat. Jo, takže ono se to i vyplatí, že něco třeba trvá díl, že něco náročnějšího, protože říkám, pak už není pomalinku co dělat, ale takhle aspoň člověk fakt má zábavu. A říkám, nemusím třeba potom vymýšlet tam paralelu, jenom že to hrajou všichni. Říkám, mě by to asi dlouhodobě nebavilo, takže ani to nechci nějak zkoušet, bych tam něco rozjížděl. A radši se tady třeba pověnuju ještě těm zvířatům, něco si nablídím, připravím a vím, že potom na další mapy to bude strašná pomoc. Čau Ivo, čau, zdravím všechny na streamu. Josef, už máš okolo 1000 a Rozárka, ahoj, hele díky. Nevadí, ještě tady něco pohrábnu, protože já vím, že jsem ještě něco chtěl dělat z polymeru a já si ho tam nechám v replikátoru. Já vím, že si pak ještě vzpomenu na něco. Ale asi dobrý. Tak, mně se zdá, že tamhle teda buď nejde motor, nebo to tam zrušili, nebo piknuli, nevím. Jdu se tam podívat, ale asi to tam taky nebude teda funkční. Tak, ještě jsem tady řešil, jo. Tady jsem řešil vlastně s Jirkou, tak mám úplně super rady, co se týče admina, co se týče kontroly lidí a co se týče běhu serverů, takže díky Jirkovi, s kterým jsem slušně pokecal, strašně mi poradil, pomohl, prošli jsme si to spolu, tak parádní zkušenosti zase, co mi tady fakt pomůžou a díky tomu já tady během chvilky jsem schopný plno věcí vlastně během vteřiny vyřešit, takže to je úplná pecka. Tak, ale pokud jsem ho neviděl, tak ho asi dali. Jasně.
Takže ty nám zakázali se sem lítat ty na polymer, nevadí, jdeme tam do té boudy, do té obrovské ohrady a portujeme se domů. Četl jsi o tom, že má být něco s vlakama na Skorčetu, yes, yes, ale to má být, mám za to mod do té hry, to by měl být mod. A že tam mají normálně pokládat koleje, vlak by tam měl vozit suroviny, takže jsem docela zvědavý, do jakého třeba depa budu jezdit, nebo jestli někde do skály vlastně, jestli to tam bude těžit vlastně z té skály suroviny. Jsem fakt na tohle to zvědavý, docela mě to zajímá. Ale uvidíme. Zase, pokud vyjde Skorčet, má tam být novej dino, teď se tady docela špekulovalo, docela se tady na Discordu debatilo o tom, jestli to má být placený dino, že ho bude mít jenom někdo, někdo ne. Za mě tohle si myslím, že oficiálně by měli mít všichni hráči, ale ne, já jsem do toho nechtěl to, protože jsem to neštudoval. Tak někoho tady máme, takže doufám, že nás již tak tady pustí. A snad jo. To uvidíme, který mají veřejný teda. Jestli mají nějaký veřejný. Nemají. Nemají. Aha, tak ty brďo. Ale asi měli, nevadí. Tak si dolítneme na Skylord. Třeba nám ho tam už taky někdo piknul, nějaký majitel, ale když tak se prolítneme. Takže tohle by mělo být jakoby zajímavý, no. Já to jsem na to zvědavej. Plus teda novej dino, ale jak říkám, za mě, u mě na serveru vždycky co vyjde mapa, tak vyjde jakoby oficiálně tak, jak by měla. A pokud třeba do toho bude nějaký mod, tak my pojedeme samozřejmě s nastavením, že bude prostě mapa otevřená, bude v crossu se starýma mapama, bude tam možnost vlastně, já letím blbě, že jo. To je tady za rohem, ne? Určitě. Bude tam možnost přetáhnout postavu a to je všechno. Potom se udělá, že se otevře, že budete si moc z nový mapy na ty starý stávající mapy tahat zvířata a věci. A pak nakonec se ta mapa otevře, že budete moc cestovat tam zpátky, jak s věcma, tak s věcma, tak i se zvířatama i tady z těch stávajících map. To bude reálný postup a to bude tak, aby to bylo záživný, abyste tam všichni se nenavalili se svýma topovýma zvířatama, za první týden tam všechno sfoukli a bylo by po zábavě. Takže možná je to bude i podle mýho pocitu, že to nebude přímo podle Ofika, protože Ofik zase je trošku někde jinde, pokud se bavíme o tom, že co si budeme na tom ofiku, když to všechno otevřete, tam jde hlavně o to na začátku, když se tam bojuje pomalu se šípama, s lukama, tak se tam dobývá místo, kde vy vlastně budete moc bydlet potom s budoucí tribou. Jo, potom jakmile už si tam budete moc přetáhnout zvířata, všechno, co jste mohli, nebo co můžete, tak už je to jenom o tom udržení. Aha, tak tady nám to i Mitoši vypnul, jo. Tak dobrý, no. Pecka spolupráce. Nevadí. Takže to bude udělaný takhle, že prostě já ucítím, že hele, dobrý, to je ještě čas, jako nemá co sem to tam nahrnout. Bude to všechny bavit, samozřejmě budu s lidma i komunikovat na tom serveru, ne s nějakýma vzdálenýma, kdo si jenom přijde a řekne, hele, otevři to, tak to v žádném případě, bude to s lidma, který tam reálně budou hrát. Tak podle toho já jak ucítím, že už je to třeba otevřít, tak se to otevře a bude zase mapa propojená. Pokud ještě na tom Skorčetu vlastně bude uděláno to, že se tam bude moc přidat tenhle mod s těma vlakama, tak samozřejmě potom, až se ten Skorčet odehraje, potom, až se ten Skorčet propojí s tím, že tam budete moc portovat zvířata a všechno i ze starých map, tak pak budu ochotnej do toho Skorčetu přidat i ten mod, že zase tu hru oživí. Jo, třeba si myslím, že je to určený třeba pro ty, co začínají, že jim to pomůže s farmingem a že si postavíte nějaký kole, že vám to bude doplňovat suroviny a že by to třeba mělo být z začátku, ale já to udělám až po té fázi, kdy už ten Skorčet zase bude nahranej a bude to zase, aby se oživila ta mapa, aby tam ty lidi zase měli co dělat. Takže
nebudu to řešit, hele, co dělá tamhle ten server a tamhle ten, že je lepší a tamhle ten tam dal takový mod a je to zase lepší, ne, já to tady pojedu tak, jak to cítím já a samozřejmě buď to ty lidi musí akceptovat, anebo můžu jít právě hrát úplně jinam, jo, nebudu zase, jak se to, jsem to slyšel od některých lidí, nebude to ani poprvé, ani naposled, takže já to pojedu tak, jak to cítím a doufám, že ostatní jakoby se k tomu přizpůsobí, protože já se snažím spíš, aby to lidi bavilo, ne, že to tady odehraju všechno, pak odtahnou a stahnou sebou ještě další lidi, jo, taky, už tady máme takový případy, takže proto já se budu snažit to dělat vždycky tímhle stylem, abych tu komunitu nějak zabavil. Takže tímhle stylem já to tady povedu. Ale říkám, pokud tam bude ten mod, bude tam ta možnost, takže určitě si to zahraju i lidi, co jsou u mě na serverech, ale bude to postupně, aby bylo furt co dělat na těch mapách. Protože pak se dozvíme, kdy vyjde další mapa, jo, zase nemůžeme teďkon věřit o nějaký třetí mapě, když nevyšla ještě druhá, známe všichni wildcard, takže to budu dělat tímhle stylem. Michal, zdravím sedláku, čau čau, mohl bys projít tu zimní jeskyni, myslím tu menší, tam teď, jak jsem tam byl, ten Skylord, asi myslíš. Třeba videjko s toho udělat, ale tak asi klidně můžu, mohl bych to proběhnout i teď na streamu, ale pokud by lidi chtěli normálně videjko, aby si to jenom našli a pustili, tak klidně můžu udělat na to videjko. Ta kejvka není vůbec složitá, takže určitě klidně na to můžu udělat videjko, třeba zítra, pokud budu mít náladu, tak si k tomu sednu. Jako natočený to je během chvilky, tam je akorát nejhorší, když to pak jdu stříhat a renderuju, tak mě to třeba potom zaplní počítač nebo zastaví, že já nemůžu hrát třeba 3-4 hodiny, nebo když jsem pryč, tak prostě já to potřebuji zrenderovat, tak tam pak záleží na tom času, ale jako natočit to video není vůbec problém určitě. Jo, já ten port přendával v té ohradě a zapomněl jsem na to, ale vůbec nevadí. Jo, no tak to už je, ale v klidu. Já jsem aspoň prošel, co tady otevřenýho je a není a pohoda. Jo, to je ono, teď jsem tam zabloudil. Ale co si budem na rovinu, já když tam jdu vždycky jednou za čas, jako by vím nějak to, ale taky kolikrát tam prostě potom hledám východ. Řekneš si, předtím jsem byl tam, tak odbočím sem, ale ono, jo, taky se tam zamotám, jo, nemám tu kejvku zrovna, protože ona jak je malinká a vždycky tam jenom vlítnu, že tam chci rychle, já tam, třeba jsem tam chodil farmit ty dropy, že tam jsou takový, se dá říct, dva lehký dropy, tak jsem tam vždycky jenom vlítnu, rychle jsem něco nahledal a počkej, já myslím si, jo, to dáme na ten velký. Takže to nebude jako, že tam půjdu něco natočit a řeknu, hele, tady odbočíš tady, takhle, takhle a máš to, jo, takže natočit to můžu, ale taky tam kolikrát občas odbočím. Tak, OK, já to se vyhodím všechno. Tak, ale teď jsem to udělal špatně. Vlastně tohle to vyrábím u sebe. Takže já se k sobě hodím jenom takhle ten polymer a pak už by se mi to mělo rozsvítit. Zase výhoda v teku, pokud máte otevřený tek, takový bedínky, tak vlastně vy můžete vyrábět ajajaj, vy můžete vlastně vyrábět všechno u sebe, aniž byste měli materiál, jo, to si všechno automaticky už vezme z bedínek, plno z vás to tady psalo, že to je přitažený z S+ modu, takže
za mě tyhle z ty maličkosti určitě beru, jo, myslím si, že zbytečně, když jste se jednou s tím materiálem tahali, abyste to museli dělat znova. Tak, mohli byste to udělat dva určitě nevyžiju. Takže takhle super. Jinak borcí, ještě když se vrátím k těm pravidlům, asi by to na tom streamu bej nemělo, ale co, jestli na to koukáte i vy, co tady hrajete a třeba se tam v tom teďko najdete, tak vás chci upozornit, že tohle je taky docela hrubý přestupek a zase pokud bych měl na to přijít, tak je za to permaban, jo. Klidně jak tady zbyde jenom 15-20 slušných lidí, ale tohle to se nedělá. Někdo se tady věnuje zvířatům, nabrídí, udlá si tam nějaký mutace, najde si špičkový staty, tady to trvá, ty zvířata se tady nehledají jednoduše a právě, že to víte všichni. Tak nechápu, jak si někdo může třeba tuhle mašinu postavit k někomu k bejsce a nebo oviraptora a nechat si tam tahat vajíčka. Pokud zjistím, kdo tohle to dělá, byl už tady takový případ, taky jsem o tom slyšel, tak automaticky dostanete permaban, není to jako bu a jednou se budeš moc vrátit, ale už si tady nikdy nezahraješ, jo. To se nedělá, proto třeba v pravidlech je friendly server a třeba v těch pravidlech bylo zákaz stavení v kejvce, porušili jste to, ještě se nad tím přemůřil oči. Teďkon jsem se nedávno dozvěděl, že si tady postavíte oviraptora nebo tuhle tu mašinu k někomu k bejsce a kradete tam vajíčka. Zase, když na to přijdu, když tam bude tahle struktura, tahle věc a nebudete mít tribu, ale já jenom dvakrát kliknu, tak už jsem se naučil mraky věcí a dvakrát kliknu a za vteřinu tady nejste prostě, nejsou tady vaše zvířata, stavby, nic a opravdu jak na někoho takhle narazím nebo mi někdo zavolá, ale pojď se sem podívat, někdo si tamhle postavil oviraptora, tak aniž by ten oviraptor byl popsaný, byla tam tryba, nebylo tam nic, tak já přes toho oviraptora jsem schopnej vám zlikvidovat celou tribu. Myslete na to, že opravdu jak na něco takovýhle přijdu, tak vás tady vymažu. A je úplně jedno, jestli tady hraješ od začátku, jestli jsi tady chvilku, a je úplně jedno, kdo to bude dělat. Jo, prostě to samý, když jsem zakázal stavění v kejvkách, zase až přijdou nový mapy a ten zákaz tam bude, tak mi bude jedno absolutně, kdo to je, nebo jestli si to tam dal na 5 minut, na 10 minut, že se dvakrát otočí. Ne, smažu prostě kompletně celou tribu a máte po hře. Jo, takže opravdu je to hra, je to PvEčko. Měli byste být schopný si to tady nahrát úplně bez problémů na jakýkoliv mapě, takže opravdu na to si dávejte pozor, protože tohle to budou tvrdý postihy. A říkám, já dneska ani nepotřebuji vidět jméno. Horší by bylo, když vás je víc v tom tribu, že to pokazíte těm ostatním, protože já nebudu řešit, hele, já jsem o tom nevěděl, on to byl a tenhle to byl, ne, smažu vás všechny, zabanuju ve hře, zabanuju na Discordu a máte smolíka, jo, takže dávejte si na to pozor, tohle opravdu, jak se bude objevovat, tak to takhle dopadne, jo. A vím, že hrajou tady noví lidi, mají přijít noví lidi, teď tady řeším na Discordu další lidi, takže se dá říct, že mě to je volný, pokud vy tady uděláte pruser, tak mi je volný, že se sem už nevrátíte, jo. A co se dá, můžu snížit sloty, je mi to zase jedno, bude nás tady míň, bude lepší, tvrdší komunita, tvrdší jádro, nemám s tím žádný problém, takže je to fakt čistě na vás, jak se k tomu zachováte, pokud chcete dělat jenom Braigl tady, tak v tom můžete pokračovat, ale dlouho tady nevydržíte. Dřív, když jsem v tom byl úplná lama, v těch adminech, v admin cheatech a ovládání serveru a hlídání lidí, tak dneska opravdu díky Jirkovi, tak jsem se naučil takový věci, že vám říkám, že to je mžik a nejste tady na té mapě, vám během chvilky všechno zmizí. Nechci tady nějak vyhrožovat nebo to, ale aby tady bylo to férový pro ty ostatní, tak tohle to určitě se bude tady hlídat. Tak, my si teda bereme jeden stack, ať se vrátíme zpátky ke hře a jdeme se podívat do té podvodní basky. Nechápem ten propřed tu vajs, že je zamknutý, ale já taky ne, ale no. Neudláš nic, tvůj není, můj není, je to na každém, kdo jak si to
kdo jak to se k tomu tady postaví, takže pokud je zamknutý, chce ho mít jenom pro sebe, tak takhle si to potom samozřejmě může dělat každý. Samozřejmě ty si tam budeš chtít dát port, už to třeba zase bude problém, že ty si ho tam nepostavíš, hlavně že ho tam má jeden, ale je to jenom o tom chování lidí, takže jo, to je prostě, s tím já teďko nic neudělám, určitě tyhle věci budu řešit v pravidlech do dalších map a bude to udělaný tak, aby to bylo pro všechny, ne jenom pro některý. A podle toho se, tadyhle já si třeba aspoň vyzkouším, jak to funguje, jak co se dá potom pokazit, jo. Už jenom tenhle ten případ, že někdo si dá tadyhle před tu kejvku teleport, což zablokuje ostatní, ty už by ho museli dát dál a dál a dál a hlavně každý, kdo chce, což má každý třeba teďko ještě nárok se tam portovat, tak tam blokuje to místo, jo, ještě když tady nehraje. To samozřejmě budu třeba už vidět do budoucna, až budu řešit kejvky, až budu řešit individuální místa, tak budu vědět, co tam budu moc povolit, co ne, aby to bylo férový pro všechny. Jednoduchý jak facka, takže teď já to neřeším, mě to spíš teď jakoby potom pomůže v tom dalším nastavení těch serverů, aby to bylo férový pro všechny. Tak, já si sem hodím elementy, ať si tady o to nemusím starat, nemají se vále na base, to je úplně zbytečný, radši ať mi to tady šlape, jo. Tak, to bychom měli, ale co já jsem, jo, já už vím, co jsem chtěl udělat. Já už vím, proč jsem si chtěl vzít víc polymeru, protože jsem chtěl udělat nějaký kryopody, aby jsme si tady vlastně do toho mohli nacpat třeba aspoň 100-200 kryopodů. Tak, teďko mi nejde ani snímání z prostředního monitoru, abych vám to přepnul, abyste nekoukali do tmy. Říkám, jo, já jsem měl teďko zase kompa rozebranýho, něco jsem tady ještě řešil, takže plno věcí ještě nemám zase donastavených, jak mi to krásně fungovalo při streamech a to. Takže zase, včera jsem měl tady kompa rozebranýho, takže zase to budu muset ještě plno věcí tady dodělat, aby fakt šlo tak, jak má. Přesně, bana, čau. Ale tohle všechno se bude řešit a říkám, udělám to tak, aby to bylo férově pro všechny, aby to zase neomezovalo, protože nějak v té hře máte prostě, když se dostanete do teku, do takovýchhle věcí, tak prostě je to tam ta výhoda toho teku, ale bude to udělaný tak, aby tu možnost měl každý. Pokud tam uvidím, že tam možnost nebude pro každýho a 2-3 lidi by tam zablokovali a dalších 20 lidí by se tam nedostalo, tak samozřejmě je to bez zakázaný, protože nikoho tady upřednostňovat nebudu. A hlavně lidi, kteří tady nehrajou, tak nemá nárok, jo, takže to bude do budoucna. Zase je to nefér, že pobalí bejsku, zmizí, nehraje tady a blokuje tam místo, jo, ještě to zavře, takže to jsou věci potom, abych věděl na dalších mapách, že tohle se může stát a ty ostatní by byly omezovaný, tak samozřejmě to tam bude zakázaný, jo, takže určitě nebojte se nic, to se všechno pořeší. Necháme to tady dojet, jak to je, vím, že všichni, kdo chtěl, kdo byl šikovnější, tak v tom teku se objevil, prošel, takže jako můžete využít zase jiné věci. Oj. Oj. Takže teď to nechám, ale jak říkám, s dalšíma mapama už nějaký ty pravidla podrobnější budou a bude na to úplně udělaný video, aby mi někdo nemohl říct, že to neslyšel, že to neviděl, že to nevěděl. A tak. Tak, máme tady 100. Dojdeme si dát polívku na kraftění, ať nám to odsejpá. Jinak samozřejmě, kdo máte zájem, můžete si k nám přijít zahrát. Jak jsem tady už naznačoval, tak mapy budou přibývat a budou do crossů, budou propojený.
Nebude to tak, že jedna mapa skončí, tady to zabalíme, otevřu druhou mapu, tam začnete od nuly. Ne, ty mapy budou propojený, říkám, pokud bude zájem, bude tady hrát dost lidí, není problém i zvednout sloty, teď je naopak budu snižovat, protože nám nějaký lidi odešli, takže nemá cenu platit sloty na 42, když tam bude stačit 32, ale určitě do budoucna se budou mapy propojovat. Samozřejmě, kdo máte zájem, tak je důležitý prostě být členem, člena propojit s YouTubem, s Discordem, pardon, protože na Discordu se vám potom otevřou roomky s pravidlama a s heslem k serveru. Servery jsou zaheslovaný, takže jinak se sem nedostanete, pokud vás sem nikdo neprotlačí, což je zase přestupek a hrozí ban. A je možnost si tady zahrát. Jo, pravidla jednoduchý, být friendly, být přátelský, být normální. Samozřejmě, pokud cítí, že bys tu dělal bordela, že nejseš normální, tak to ani neskoušej. Ale pokud si chcete fakt jenom přijít zahrát, tak jako určitě jste zvaný a určitě ty lidi, prostě jsou to členi, kteří jsou u mě, tak mají výhody nebo měli výhody tady na té mapě. Prošli s náma bose, ty, co si nevěřili, ty, co se toho báli, byli s náma overseera, vyzkoušeli si tady tech, dají se tady dělat aliance, poradí si tady lidi v chatu, to všechno tady funguje, takže pokud jste i třeba úplný nováčkové, tak vám to můžu doporučit, protože pokud třeba koukáte na YouTube a na jiný YouTubery, tak třeba si myslím, že v tom arku tady, zrovna na té české scéně, tak se tam toho moc nedozvíte. Když bych to vzal jenom reálně, tak já kdybych se chtěl něco naučit na arku a po dvou měsících, co ten ark vyšel, nebo měsíc dvou, tak se podívám na jednoho youtubera, ten za celou dobu má teprve půlku mapy objevenýho, nenaučil bych se tam nic, tak jako myslím si, že tady ty lidi si to odzkouší mnohem víc a naučí se mnohem víc. A není to třeba jenom díky mně, je to díky komunitě, takže tohle můžu určitě doporučit a nezbývá jenom než pořídit člena na mém kanále, propojit s Discordem a přijít si zahrát. Můžete. Tak, já se podívám, kolik to tady ještě děláme. Asi jsme udělali. To bylo rychlý. Co nám tady ještě chybí? Aj, já jsem asi odešel. Aj, proto nám to přestalo vyrábět a tady žvatlám. Hele, nevadí. Zapnu a dáme cík pauzu. Všichni to znáte, takže za chvilku jsem zpátky a my tam máme nějaký kryolidničky, takže to nechám jenom takhle, ať to odsypá. No, stovka by měla, to bude chvilku trvat, takže já dám akorát si pauzu a hned jsem zpátky.
Tak. Jde zpátky. Za dvě noci mi zmizelo 10 vajec karči a to kolem nich bylo 7 klimatizací. Už nevím, čím to má, může být. Ale tak 7 klimatizací je málo. To je jako s gigou, to je jako s kvecalem. Tam ti může přijít noc, ochladí se a já bych přidal klimatizace. To je jednoduchý. Tam máš málo klimatizací. Můžu mít otázku určitě dakere. Pro vodní den musíš dát tu líheň pod vodu. OK, OK, díky. Vyzkoušíme. Otis, čau čau, zdravím tě na streamu. Tak, my máme do Kravčíno. Já se ještě podívám. Ajt, musím zpátky do hry. Já se podívám. Posledních 10, možná by se mohli ještě nějaký, aspoň to sděláme. A já samozřejmě si ještě nějaký kryopody hodím sem. A jo, na to mi zase možná nedošáhne, já radši počkám. Já se akorát nejsem jistý, myslím, že to nebude brát to, když to bude na souši. To je přece do kryopodu, ne? Pak toho dyna vyhodíš jenom ve vodě, ne? Můžeme to hned vyzkoušet, schválně. Jenomže, co já tam, mososaury, to se líhne dlouho. Jinak na Dunkulosteuse, tak mám asenantový sedlo, což je super, hotový, kapnutý. To je bomba. Tak, ještě se podívám tady, já jsem si tady začal dělat Spunk Pounder, protože chci přidat ještě nějaký ty náboje do té brokovnice, tak to tady všechno napálím, ať to jede. Tady něco začal dělat, ale moc těch nábojů nemám. Tak, tak. Já to nemám na čem vyzkoušet, kurňa. Nevadí, dáme to teda do vody, ať mám jistotu. Jo, máme to v base a Basili to normálně sbírá, já jsem si to myslel, no, protože to dává do kryopodu. Já vím, že tohle to muselo být ze starou líhní, normálně, co byla na Evolvedu, jo, tak takže byla ve vodě, ale... Jo. OK. Já vím, že na starém Evolvedu tam to muselo být pod vodou líheň a tohle to právě jak sbírá do kryopodu, tak super informace, díky Toxiku. Takže si to tam klidně můžeme nechat, kde to máme. A těch kryopodů fakt máme už dost, já se nějaký odhodím sem, či tady to mám prázdný už. Tu něco mám, potom třeba na rexíky a tak. A jdem do vody. Tak, chci mi to... Dobrý, se to načetlo, ale zase tady ty efekty jsou krásný, ale až moc přehnaný v té vodě. Takže snížíme stíny. Je to všechno jenom o stínech, pokud chcete líp vidět ve vodě, mít lepší přehled, fakt stačí si hrát jenom se stínama. Tak, vyzvedne to sem. Kontroluji, že jsem tam nevyhodil žádnýho dyna. Nevyhodil, OK. A můžeme si ji teda nastartovat tadyhle. Ale já jsem si nevzal skubu. Doufám, že to dám. Boom. Boom. Tak a musíme si tu mašinu ještě zapnout, aby nám to ty mláďata vcuclo potom. Tak. To nám úplně stačí. Jinak tady možná můžu nechat i ten polymer. To už je jenom nějaký zbyteček. No, 100 polymerů, něco by to udělalo.
Tak jinak tady asi náboje, tohle já už tady nepotřebuji řešit vůbec, protože bejsku už mám zastavěnou. Já jsem si říkal, že jestli bych tady ještě něco nevymyslel, bych to nezvětšil, ale asi ne. Jediný co, tak i frajeři tady na serveru, tak už mají taky podvodní bejsky, tak už si něco postavili, třeba menšího, většího, nevím. Ale zkoušeli třeba ty anglerfišky dávat do těch kostek jako do akvárií a funguje to. Takže mohli by se potom mít nachytat nějaký barevný anglerfišky, něco, nějaký malinký levely a dát si na wandering, udlat si tady jakoby akvárko a nechat je tam vlastně jezdit na wandering. Já bych to chtěl tady vyzkoušet, nejhorší je, že musíme dát vlastně klasický kostky k tomuhle, otevřít na nějaký straně, aby se tam dostala voda a pak samozřejmě to potom jakoby další kostku uzavřít, takže ono tady z toho místa, já bych to jakoby celý zastavěl, ale měl bych tam třeba jenom 2-3 kostky, které by byly vlastně zaplavený vodou, jo, aby nám ty anglerfišky samozřejmě neujížděly ven, takže to by bylo zase docela náročný, třeba na polymer, na metal, na výrobu nějaký krystaly a tak. Ale dalo by se to taky zvládnout. Tak a my si tady ještě můžeme dát rovnou, já si teda asi budu muset vzít skubu, ale mohli bychom rovnou se podívat na tu sošky, který už tady mám. A vezmeme si sebou rovnou, hele, no, ta je skoro hotová, vezmeme si modrou. A tady bych měl mít tu sošky. Jo, tak to už je babina, to já nechci. Jestli, tam počkej. 20 600, 430, já potřebuju zjistit akorát, jak to mám. 25 900 a 23, jo, takže já stejně, když bych vzal tamto samce, tak potřebuju z toho dostat akorát větší HPčka. 349, 361, jo, takže můžeme vzít asi normálně klasické rodiče, protože nepotřebuju tam toho samce, co už mám, vybridovanýho. Ale hlavně my si tady spojíme staty, tadyhle tím stylem úplně jednoduše. A pak ještě vlastně se už můžeme třeba věnovat čistě jenom těm mutacím zase, můžeme si udělat i bombastický tu sošky, který, jak říkám, zase tady to využití nebude tak velký. Samozřejmě, jak jsem říkal, že přijdou i změny na dalších mapách, samozřejmě to se propojí s touhle mapou, tak bude tam výhoda i vlastně těchhle z těch dinů, který teď děláme, protože se některé věci v nastavení změní. Takže můžu jenom doporučit, věnujte se tomu, protože ty, co budou připravený, budou mít výhodu. A nic! Zase topovka. Zase ta moje topovka se mi do toho přimotala. Tak to ne. Tak, bum. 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 Tak zkusíme až tady do těch rostlin, ještě nad ní. Ach jo. Yes, no ale dostali, máme jít docela nízko, já si zkusím přejet tady, když uvidíme, jestli se tady za mnou nějak vytočí. Dáme ji na dvojku, ať se na mě úplně nelepí. Dal bych tě tady jenom nahoře, abys nepřekážela, holka. Útočky nejlíp se staví, když jsou prostě takhle na stojáka, ale... můžeme zkusit, jestli došáhnou na sebe, tak to bude dobrý. Ale nejlepší je, když je potom třeba blídíte ve velkým a chcete nějaký mutace, tak je mít prostě takhle svisle dolů, jednu vedle druhý, třeba udlat takhle plný strop, krásně pod něm můžete jezdit. Ale teď, když mám jenom takhle ty dvě, tak to úplně stačí.
No, takže tadyhle u tusušek staty jsou jasný, který chci nachytat, tadyhle u mosasaura, tam jsem měl zase 22 420 damage. A to je... Jo, tady už byl i nějaký imprint, to byl ten mladý, a pak jsem říkal, kašlu na něj, nechám se nabrít, a 18 387. Uvidíme, co se narodí z malýho. Zase samozřejmě vychytám si jenom staty, abych je poslepoval dohromady, tyhle ty potom oba dva zlikviduju, to samý u tusušek, a už si nechám prostě spojený staty, nejlepší dyna. A ty pak zase můžu čistě jenom brídit a nahonit se tam nějaký mutace. Samozřejmě třeba 3-4 mutace, už tohle bude práce, ale zase mi to potom pomůže na dalších mapách, takže proč ne. No já doufám, že nám to tady teda bude krásně sbírat. Já ještě zkontroluji, když jsem tady, tak zkontroluji krmelce. Tady jsem hodně dlouho nekoukal, ale jo, prostě takový krmítka, i když už je tam toho hodně málo, tak pořád tady to maso mají zvířata, takže to je úplně pohoda. Klidně sem potom nějakou fůru může vzít, ale dobrý. Dobrý. Tak, necháme tady, ať makaj, zase u tusušky, by tady máme vajíčko. Já si myslím, že to vajíčko, ta mašina vcucne jako nic, ono to má opravdu velký range. A to bude trvat taky hodinu 40, nebo jak dlouho? Hodinu 40, přesně tak. Takže to klidně tady můžeme nechat. Tady to máme zajištěný, zvířata nehladový. Motor jsme doplnili, máme všechno tady ready. Takže my můžeme jít zpátky. A můžeme si jít zkontrolovat toho Rexíka, jak je na tomto vajíčko. Jo, teď když to vidím a mám tady nějaký materiál, možná bychom mohli opravit aspoň tyhle ty skuby, dokud tady je ten organický polymer. Kůže. Já jsem si odnes všechno kůži. Ajajaj. Tak si sem nějakou kůži ještě vezmem. Byla chyba. To, co je zady na OP. Teď nevím, jaký si myslel. Já jsem chvilku nekoukal. Ještě tam pod vodou chybá jeden detail bublinky. No, to je pravda, no. To je pravda. Zdarec, plánuješ i PvP server? Neplánuju a je to jenom ze zkušeností a myslím si, že žádný server, že unoficiál a fakt to není propojený celosvětově, že tam chodí Amici, Španělové, Němci a to. Tak, když se budeme bavit o českým serveru, tak nikdy dlouho nevydrží, protože ta komunita není tak velká. A zrovna včera jsme se bavili o tom s lidma a mají PvP server a luxusně si to tam užívají, no. Prý je to tragédie, lidi tam odsaď odcházejí, takže nebudu říkat kde, odkáď, jak, ale já jsem si i tohle to jsem si tady prošel a je to prostě vůbec to nemá význam, vůbec. Jestli chcete PvP a chcete si ho zahrát nějak slušně, rozumně a něco si dokázat, tak jděte právě na ty americký servery, nemusíte rovnou na Ofika, můžete jít na Unofika, kde ty servery fakt běhají. Počkejte si, když bude někde vibe, tam si to jděte zkusit, ale já nic takového zakládat nebudu a čistě jenom ze zkušeností, protože to nemá význam, je to jenom o hádkách. Je to jenom o tom, že i kdyby na kráse to fungovalo bez nějakého urážení, bez nějakých nadávek, bez nějakých dětských kravin, tak i kdyby krásně to fungovalo, tak na tom serveru zůstane jedna trajba, což bude alfa. Ještě to tak bývá, že s kamarádem, s adminem, samozřejmě jak jinak, budou jenom čekat na jednu tribu trubelínku, který tam půjdou
třeba když ten server poběží už třeba měsíc, jo, ta alfa tribe samozřejmě nebude o to chtít přijít, takže budu přemlouvat admina, aby nedělal vibe. Nebo už při tom vipeu prostě už budu vědět, že budu zase alfa, protože budu mít svý místa udělaný, jo, samozřejmě, to je vždycky, to záleží, jo, ale na tom serveru třeba z 30-40 lidí, tam bude jedna tribe, když udělají třeba tribu na 5-6 lidí, tak tam bude hrát 6 lidí. Jo, ten server bude platit admin, pokud bude v té tribě, bude to dobrý, jemu to bude třeba nebude vadit, ale jako ten server je úplně zbytečný. Počkej, já jsem chtěl jenom... Jo, to jsem uklidil, ale já jsem chtěl něco, teď nevím co. Původní je dobrá si nechat, až bude gen 2, můžeš potom pomocí mutagelu... Jo, to je další věc. Já si nechávám, jak tady, tak u ostatních dinů, co mám na bejce, tak mám takovouhle kryolidnici, kde jsou jenom rodiče, který jsou čistý, který jsou bez ničeho. A samozřejmě pak se dá využít ještě mutagel. To je až na gen 2 a s tím tady nechci lidem motat hlavy, ale můžete si potom vlastně zvýšit staty u těch zvířat a pak znova brídit, jo, můžete vlastně u Wildina nebo u čerstvě chycenýho dina, který není nalevlený, naexpenej, není, nemá mutaci, není brídnutý, není nic, tak ho můžete ještě vylepšit mutagenem, jo, ale to je daleko. No, já vím, u tamlutých to mi je jasný, nic jiného tam být nesmí, no, jo, jo. No, ale to je, to vůbec nemá co teď tady řešit, protože ta mapa vyjde za 2 roky to je daleko, nemá cenu to tady teď řešit. Tak, se nám to zase kouslo samozřejmě. Už pomalinku přemýšlím o tom, že fakt pořídím streamovací počítač, který by byl úplně mimo od herního, protože mi to prostě padá hra. A pokud nestreamuju, nemám tady pozapínané věci na stream, tak tyhle problémy neřeším, akorát když jdu streamovat, takže přemýšlím, že pořídím ještě streamovací počítač a uvidíme, no. Je dobré, ať lidé o tom ví, ale což to je dobrý, teďkon určitě třeba člověku, který to nikdy neviděl, tak to třeba nepochopí, nebo hlavně třeba za ty 2 roky, až vyjde gen 2, tak třeba ty lidi tady už nebudou, nebo je to tady přestane bavit, tak už nebudou ani ty servery. A vysvětlovat něco, co nemůžu ukázat, tak to je těžký. Já kolikrát vysvětluju věci, které můžu i ukázat, a jsou i určitý lidi, kterým to ještě 15krát opakuju. Takže to nemá fakt smysl. Teď to nemyslím špatně, vůbec proti nikomu, ale je opravdu to teď úplně zbytečný to vysvětlovat, když to nemůžeš ukázat, jo? Protože těch informací v tom marku je tolik, že to nemá smysl teď prostě. A určitě vím týpka, který to dneska slyšel poprvé, takže si 2 roky bude pamatovat, než vyjde nová mapa, že si má schovat tady rodiče, že za 2 roky tamhle použije mutagel. Jo. To prostě za mě... Kdyby už ta mapa byla, mohli jsme se tam portnout, mohli jsme si to ukázat, tak jo, ale určitě ne. Tak. Na něj nevím, jestli jsme se stačili portnout, ale což to nevadí, to je docela dobře. Takže, dobrý, tam to máme ošefovaný, uvidíme teda, co se nám tam bude dařit. Tadyhle jsem myslel, že Borec ještě napíše, jaký OP dino. A myslím si, že bych mu řekl, co to je za dina, pokud nevěděl, ale vůbec nevím, o jakýho dina, o jakém dinovi psal, takže když tak písni, jestli chceš vidět, který dino to byl, třeba ho neznáš. Tak, Rexíka tady máme až za 30 minut, to si myslím, že už dneska na streamu si asi teda neukážem. Jinak zase samozřejmě, až se to narodí, vím, že tam mají být staty nějak 11
5,5 tisíc až 12 tisíc HPček a má tam být nějakých 380-390 damage. Takže já si to uhlídám, samozřejmě vylíhnu si takhle, abych měl samce samičku, ty pak postavím dolů, pak si to rozbrídím, abych tam měl třeba 15 samic a pak už začnu točit tady vlastně, co se týče mutací do damage, do HPček, takže budu tam mít postavený, se dá říct, dva samce, jeden na HPčka, jeden na damage a budu jenom střídat podle toho, jak to budu cítit. Úplně stejný systém jako tady s těma Terezama. Teď samozřejmě ta Tereza tady poroste až do rána, takže já bych klidně mohl nechat zapnutou tam tu Terezu na ty HPčka, ale... Počkej, tam už bylo přes 10%, ne. 9,2, dobrý, tak to už stačí. Takže takhle já se s tím tady potom budu hrát a jak říkám, ale do budoucna tyhle věci se budou hodit. A každý, kdo tady zůstal, každý, kdo to teď takhle hraje a plánuju z toho a vím, že to tady takhle borci jedou, tak vím, že pak to zúročí. Jo, ale je to na každém, kdo jak si to zahraje. Samozřejmě třeba jsou nováčkové, kteří si chtějí jenom chytat, ochočovat, kteří si chtějí farmit, kteří to tolik nehrajou ten ark až úplně do té hloubky a stačí jim ta hra, tak pro ně to samozřejmě není třeba tohle to ukazovat. Ale třeba je dobrý, když se rozhodnu něco takového dělat, tak abyste tady věděli vlastně, jak se to dělá. Samozřejmě ještě tam budou nějaké změny, pokud v tom Ascendant systému potom těch mutací to bude trošku jinak. Třeba tam nebudou vadit další mutace, co se týče barev a takovéhle věci, tak potom ten systém se trošinku změní, ale to už je do budoucna, jo, to už... Si potom ukážem tady, jak to přesně bude, až na to taky přijdu, nebo když to někde zjistím. No borci, já dneska stream ukončím, takže tady jsme si ukázali, co teď na běžce dělám, zase moc jsem toho nenahrál, potom když jdu hrát, tak vlastně se starám takhle jenom o tyhle ty věci, nebo si otočím bose, abych si přidělal nějaký element a jedu si tak na pohodičku, jo, teď fakt už to nemám kam tlačit, samozřejmě spíš se teď soustředím a dávám si tady dokupy pomalinku, protože říkám, ta další mapa by měla být do měsíce a už si tady dávám pomalinku dohromady pravidla, jaký nastavím, systém, jaký tady nastavím, aby to fakt bylo funkční, aby to bylo promyšlený, aby to nebylo prostě bezhlavý a aby právě se nestávaly takové věci, že někdo tady zazimuje bejsku, jde úplně někam jinam, vypne teleporty pro ostatní a blokuje to ostatním, jo? Vůbec mi nevadí, že někdo hraje někde jinde, ale takhle už potom to omezuje hráče, který se tam můžou spavnout, nebo by si tam chtěli dát svůj teleport a blokuje to tam jiný týpek. Tak na tohle já všechno budu myslet, ty mapy znám, se dá říct naspaměť, kompletně všechny, pokud nejsou modovaný, takže... Vím, co kde povolím, co kde nepovolím, co kde bude nějaká omezená věc, třeba stavění teleportů. To samé potom i struktury do kejvek. A uděláme to, aby to bylo hratelné pro všechny, aby to nikoho neomezovalo. A aby ty, co se rozhodnou tady hrát, aby měli možnosti jako každý jiný. Tohle to teda dneska bude ode mě všechno, doufám, že týmeček se vám líbil, ukázali jsme si, co teď tady dělám, budeme se věnovat teda breedu, mutacím, budeme se věnovat už lepším zvířatům, příprava vlastně na další mapu. No, ještě tady mám nějaký překvapení a to si nechám třeba na jindy, že bych vám vysvětlil, co jsem tak slyšel, co bychom mohli potom tady přidat. Ale to si nechám jakoby překvápko třeba, až budu uvádět další mapu. A to bude asi všechno. Ale mějte se, díky, že jste tady byli a čau čau, dobrou noc.